Čau, já jsem Terka a vítejte u tohoto videa. Ptali jste se mě, jestli budu i letos dělat nějaká halloweenská videa. A stalo se přesně to, co jsem čekala. Já jsem původně vůbec neměla žádný video v plánu, říkala jsem si, že letos na to prdím. Že letos nic nevytvořím, protože mě tady jako moc jako dobrý nápady nedostávám, nějaký originální to ne. Halloween mám ráda, prostě má to krásnou atmosféru, škoda, že ta tradice toho převlíkání tady a že ty děti chodí od domu k domu, škoda, že to není i tady, protože to má prostě svoje kouzlo. Mám to ráda, líbí se mi to, ale prostě takový toto úplně originální, nejoriginálnější prostě nápady jako nedostávám. Jo. Tak jsem si říkala, hele, buď to se na to vyprdnu, nic nevytvořím, anebo prostě uvidím. No ale když jste se mě právě ptali, jestli budu něco točit, tak jsem říkala, že jako teďko nemám nic plánu, nemám nic naplánovaného, ale neříkám úplně ne, protože se třeba stane, že najednou hele, takhle dostanu nápad, dostanu tu chuť a něco natočím. Takže jako úplně závěrečnou odpověď jsem vám nedávala. A právě přesně se to stalo. Furt jsem si říkala ne. A najednou z ničeho nic jsem dostala nápad. A inspirovala mě k tomu panenka. Je to pro mě veliká challenge, já teďko upřímně nevím, jak to ještě dopadne, jako fakt neumím si to představit. Mám nějakou představu, jak asi to dopadne, ale třeba to bude lepší, třeba to bude mnohem horší. Nevím. Jinak nejsem úplně nahatá, prosím vás, jo, mám takhle tričko, tak abyste si nemysleli, jako že mám zálibu natáčet nahatá, no to zase ne. I když je to příčerka, která si může dovolit mít vošklivou pleť, hrbolatou, tak já i přesto použiju podkladovku, aby se mi tam ten make-up lépe chytil než normálně. A použiju Professional, která právě hezky tu pleť vyhladí a zmenší pory. Tak, dala jsem vám do stories možnost, abyste mi psali případný vaše nějaký paranormální zážitky a já se jdu vrhnout na make-up. Já jsem si tady smíchala make-up Superstay od Maybelline, konkrétně tamhle ten právě, a smíchala jsem to s troškou modrýho pigmentu, aby to dostalo takovou jakoby našedlou, nezdravou barvu. No, možná tam ještě trošičku přidám a teď si myslím, že to má úplně ideální barvičku. Já to moc té kameře nevidím, sorry, nemám čočky. Wow. Tak myslím, že jsem to teda trefila, to jsem teda nečekala. Tak, já to nechám takhle, protože to je bubák, že jo, tak ten není úplně nějaký dokonalej. Takže jsem tam, jako jsou flíčky, jsem tam to lehce prosvítá, ale nechám to tak být. Naopak to na mě působí dobře. A nebo je to spíš výmluva, protože už se mi to dál nechce kerej. Ne, hele, já jsem si takhle to být může. No, jako není to žádná special barva. Jo, to bych to musela udělat nějakým airbrushem, nebo fakt jako nějakou barvičku, abych to měla takhle celiství. Ale myslím si, že i tak je to dobré, co myslíte? V mém pokoji byly dva koberce na sobě, protože byla zima od země, ale nešly zavírat dveře. Museli by se vysadit z pantu kvůli těm kobercům. Jednou v noci mě probudil divný zvuk. Otevřu oči a vidím, jak se dveře zavírají, jako nic. V půlce se zastavili a vykoukl na mě obličej skoro u vrchu dveří. Další to asi nebudu, protože jsem teďko doma sama a celkem se bojím. Udělala se hrozná zima a pak si jen pamatuju, že jsem se ráno probudila vyčerpaná neskutečně. S otevřenými dveřmi nešlo hnout, musela jsem se dokřičet na rodiče a táta musel dveře vysadit. Dodnes to nikdo nechápe a rozhodně to nebyl strašidelný zážitek odtamtud. PS, ten dům měl ošklivou minulost z války a dodnes se mu říká dům hrůzy. Wow. Je jich víc, ale asi když jsem se nejvíc bála, klepající se dveře u skříně, praskající parkety v pokoji. Kolegyně mě ze srandy zamkla v márnici ve 3 ráno. No ty vole, fuj. Použiju maličko takhle bílý barvy, abych ten obličej trošičku vystínovala. No, aby to s nějakou tou barvou bylo lepší, protože on jak tam ten pigment není úplně všude. A ty to jsou taky ty drobné drobečky, které se pak ještě víc roztáhnou, když to takhle nanáším. Tak je tohle takový trošičku flekatý, no. To asi svět nezhroutí. Když jsem byla u bráchy, tak začaly padat nože z kuchyňské linky a problikávala televize. Uhu. Spánková paralýza vo vlaku. Vnímala jsem okolí, ale nemohla jsem se zobudit a něco ma dusilo. T-
teď použiju tohleto bílou barvu, kterou namaluju zuby. Oni nebudou bílí ve výsledku, oni budou na žlutý, na hnědlý, ale potřebuju tam dodat tu barvu a jako základ mi právě pomůže v tom ta bílá. OK, tak nějaký základ teďko zubů tady mám. A další, co přichází na řadu, je teda stínování, aby to trošičku nějak vypadalo. Upřímně, celkem se toho bojím. Raz v noci jsme pozerali film a vo vedlejší izbe něče proběhalo, vyzeralo to jako duch. Syn od narození vidí duchy, takže u nás pán, červená žena, děti na stromě a černá postava v kápi. Fuj. Pracuji v nemocnici a dvakrát jsem viděla tmavý stín, který letěl naproti mě. Oh. Jedno je to potkat, vidět, ale když se to k vám ještě blíží. Fuj. Třeba to, když se mi zdalo, jak a s mým mě přítel podvádí a pak to bylo pravda do detailů. Wow. To je strašný voser ty zuby, já už to tady dělám tak hodinu. Furt to nevypadá tak, jak bych chtěla. Jsem tady snažila právě vytvořit nějaký odstín těch zubů, že jo? To nejde udělat jenom jedním odstínem. To chce prostě namixovat, nějak to vystínovat. Teď už dávám světlej stín. Mně jednou zalehl duch. Fakt nemohla jsem se ani hnout, ani křičet. Bylo to v Německu nikdy víc. Když jsem spala u baby, tak se mi sám od sebe zapl počítač. Šla jsem ho vypnout a babi tu má panenku. No ona byla otočená na dveře a za půl hodiny se mi zapla televize, ta panenka koukala na tu televizi. Oh, fuj, panenky jsou nejhorší. Máme na chalupě v Jizerkách jednu panenku po mý mamce. A ona je fakt taková, jako ta by se hodila do hororu, jo. A Petr, když tam byl poprý na té chalupě, tak se tam chtěl jít lehnout do toho pokoje. A celou dobu koukal na tu panenku a nemohl usnout. A říkal, hele, Jarma, je přísám, že ta panenka tady chodí podo mě, když tady nikdo není. Jednou jsem se zbudila s tím, že slyším někoho dýchat za mými zády, i když jsem byla doma sama. Ve spodním patře jsem slyšela vrzání a potom kroky. Sám od sebe spadnul mobil ze stolu. Kámošky zážitek, zabouchly se dveře a po celém domě se spustila voda, i když byly kohoutky vypnutý. O půlnoci se mi rožlo hlavní světlo v ložnici a to jsem koukala na TV a všichni spali. To by se člověk prostě krve nedořezal, jo? To je hrozný. Když jsem šla v noci na WC a proti mě praděda, který nežije a před očima zmizí, ty krásu. A oči budu malovat tak, že vlastně dělám dvě velké černé díry a na tom bílou tečku, takže jako to bude se zavřenýma očima, jo. To bude zajímavé, že já jsem zvědala na celý výsledek. Ale jsem zvědala, co to řekne Petr. No, už to začíná být celkem zajímavý. Já jsem si teďko tady dodělala ty oči, to bylo mimo záběr, protože mi došla paměťovka, tak, ale už jsem jako, ještě se mi nechtěla jít dolů, takže jsem to prostě dodělala. Každopádně jenom tuškou jsem takhle vykreslila ty oči a rozetřela to. Každopádně teďko to zafixu a pořádně to stemním černým stínem. Ten použiju opět z téhletý paletky od Nabla, protože to je podle mě ten nejčernější stín, jaký tady mám. Sice tady mám ještě od Sephora Pro,
ale přijde mi, že ten je prostě ještě o něco černější. Jako, že pigmentovanější, takhle. Petr před chvíličkou dovedl Verunku ze školky a já jsem byla zrovna v pracovně, která je naproti vchodovým dveřím. No, nazdar, Spider holko. No a já jsem se tam dřepla ke zdi u dveří a takhle jsem jenom vykoukla. A ona ke mně jako přibyla do té pracovny, že jsem věděla, že tam jsem tak přibyla a chtěla na mě bafnout, tak zakřiče jako, že bafla. A pak si najednou všimla toho mýho obličeje a začala hrozně hrát a zdrála pryč. Ale jako nebylo to tak, jako, že by bylo, že byla vystrašená a prostě měla nějaký trauma, vůbec ne, jako ona se bubáku nebojí, veď? To je strašný. Je to strašný, ale povedlo se mi to, ne, celkem ty zuby, celkem to jde. Teď musím uhladit ty okraje. Marča má teďko nový kostým. Spider-Woman, kterou se zamilovala ve filmu Spider-Man a paralelní světy. Což je animák. A ona to úplně miluje. Petr na AliExpress asi za 150 korun koupil. Chtěl jí to dát k narozeninám, ale nějak to, jak se to spozdilo, o 2 měsíce v pohodě. No a za 150 korun i s poštovnem, veď neber to. No taky to koupila, ona furt tam tady lítá. Tak já si vezmu teda teďko ten černý stín. Začnu to tady fixovat, matovat a víc stmavovat. To bude mytí. Naštěstí tady mám jeden dobrý olejový odličovač. Ten to sundá raz, dva. Já jsem to právě zkoušela dneska, když jsem si zkoušela míchat. Zkoušela jsem si vlastně tady jednu barvu na tělo. Já jsem zvažovala ještě jednu masku. A tak jsem to zkoušela a říkala jsem si, hele, tyjo, to půjde dolů těžko. Tak jsem použila ten svůj odličovací olejíček, hele, a nádhera. Je to černým stínem, my zbytky spíš mírně ty zuby stmavím, aby to vypadalo jako, že jsou víc v pozadí, jo. Takže nejsou tolik na světle. No. Teďko musím udělat ještě ostřejší okraj toho oka, aby to fakt působilo dobře. Použiju právě fixku a prostě tady trošičku obočí. A ten okraj právě udělám pořádně ostrý. A to samý teď udělám i u pusy. Otevíraly se mi zamknuté dveře. Každý den vidím různé postavy, stíny, oči a už mi to nepřijde ani strašidelné. V mém pokoji hrála kytara sama v rohu na druhé straně místnosti. Fuj. Dneska asi nebudu spát radši. Což je zajímavé poslouchat to od někoho, kdo vypadá teďko takhle. Tak a mě zbývají už jenom takový detaily, kdy si tady udělám takovou šmouhu přes obličej, jsem tam nějaký ťupky, jakože špína a takhle, možná ještě trošičku něco udělám s tím krkem, ale už se blížíme do finále. První začnu černou. Přesto pojedu hnědou barvičkou. Poslední věc, namaluju si tady bílý tečky, jakože oči. Byl trošičku šilhající bubák. To by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že se vám teda hlavně líbí to, co jsem vytvořila. Musím říct, že jsem spokojená. Upřímně jsem čekala, že to bude mnohem horší, ale celkem jsem si to užila. Sice jsem natáčela tady asi 4 hodiny. 4 hodiny mi to trvalo. Hlavně teda ty zuby, ty byly asi tak nejtěžší.
a už mě fakt jako hrozně bolí zadek z té židle. Každopádně ale i tak jsem nadšená, doufám, že se vám to líbí, pokud jo, tak určitě dejte like. V případě, kdybyste tohleto video tohleten look zkusili, tak budu moc ráda, když to budete sdílet u sebe na Instagramu a já vás ráda budu sdílet u sebe na Instastories. Mějte se moc krásně, skládejte básně a uvidíme se u dalšího videa.